Já už jsem říkal, že tady chodit nebudeš, vlastně to říkám poprvé, tak to říkám. Takže čuste lidi, my vás vítáme tady u nového videa s dvouma kukyšema. Čuste kukyši. Jdu za vámi. Čau, čau. Čau, čau. Ale kukyšova. Jenom chci říct. No, co nám chceš tady říct? Nic, já jsem to řekl jenom ze srandy. A dobře, no, tak zajímavá sranda, děkujeme za komediu a teďka půjdeme na video, jo, takže Rossi, co to? OK, tady nějaký barek, tyjo, nějaký, co to je? Nějaký čudlík, já ho zmáčknu, jo. Vypadá to, že čudlíček nic nedělá. Je kam, ty jo, banána. Aha, tak ne banána. Musel být klubeře. Sakra, mě to tady funguje. Dobrý den. Pane, tady je na. Pane, Jo, šéfe. Ty jo, tady nějaká tomaty, jo. Já mám cookie. Já jsem cookie a já mám cookie. No já vím, že jste kukyšové. Hej, co to je tady za hlavu? Co to je za hlavu? Já nevím, Vince, mydlo je šifan, ty jsi nevšiml. Hej, cookie jedná, že toto je mydlo a ne hlava. Mydlo? Že to je hlava, ty... Ne, to je mydlo, jasný. Není to mydlo. Hej, je to hlava. Je to mydlo. Mydlová hlava. Chceš mydlo? Mydlová hlava už. No. Je to vyřešené. Už může být nějakou vetklářů hlavy, tudy jsou jahody. Hej, počúvaj, čo to je? Kamo, Tudy let. žádní zákazníci to nejsou. Já zatím budu tady. Uši mám let. Mám let. A tu kde jsem já Kde máš právě. let? Já mám cookie. A vím. Hej, kamo, hej, tady je nějaký let. Co to je? Můj kamarád, který je tady u mě, tak je totálně chytrej. Já jsem mu pleskl Dobrý trošku. den, pane. Dobrý den. Což ty? Ale nezmiňuj tady lidi. Si nemůžete zmiňovat tady ve videu lidí, chápeš? Nemůžem takhle zmiňovat lidi. Co potřebujeme? Kam? Přejete si. Tady máte. Pane, přejete si. Je kamo, on odešel, on se vás lekl. Kamo, jste moc strašidelný. Ale já jsem byl smutný. Pane, já jsem byl smutný, prosím tě. Kamo, Proto odešel. protože kamo, ty zo prostě naštval. Oši, ještě pro zásoby. Někdo. Dobře, já, Ať to. hele, kam mám A jít, dneska mám jít jenom. Vem jenom lemony, oši, tady jsou lemony. Tady jsou lemony. Lemonek. Ukaž Co lemonka. to je? Co to je, oši? Čum to je obrázek. Já vezmu lemonka. A lidi, můžete mi vysvětlit, co to je? Hej kamo, lidi ti to asi nevysvětlí, ale lemonka, kamo, to si dáme. Hele, někdo tady... Hej, to je tvoje porubizna. Kdo je pravej? Vypadni. Přejete si, pane? Ty copyright jeden, co mi kopíruješ? Skin. Hej kamo, já mám lemonka dalšího. Tak, lemonek. Přejete si. Tady. Voda plus lemonek plus mixer rovná se kafičko, takže voda plus Je už to vzali lemonka. lemonek. Musíš to podržet, pane. Ta cookie 2. Hej, máte, pane. Který to To mi to nechutná, jo. Oši, on chce cookie. On chce cookie, týpeček. Týpek, to co odešel? Hej, vrať se. Tak jo. Plus mixer. A jo, já jsem idiot. Oši, to jde do toho. Rozpěk svůj cookie. Cookie?
No, Co? co je? Co se proti mě udělal? To jdu zase. Už mu tam dáváte ten... Nedávejte tam ten. Dej tam sušenku. Lemonka. Tak. To má být lemonek, ty troubo. Ale tam má jít teď sušenka. Ne, má tam být lemonek. Tak já byl tam limonek. Nech tam lemonka. Nech mě to dovaří. Ale já jsem tam limonek. Tak. A teď je ten ananas, nebo co to je? Podej, pokud máš rád lemonka, tak proč se tak nepojmenuješ? Ne, mám rád jenom lemonka, co na tom? Lemonek je prostě dobrý. Já ne, za mě je dobrá cookie. Tak a co to je, jako rozmixovaná voda? Já co to? Kamo, vysvětlíte mi, co to je za... Kamo, já chci toho lemonka, co to je, kamo? Kobe. Dobrý, už se to dělalo. Pane, už se to dělalo. Cookie jedna. Lemonek. Co je tady do díla? Cookie jedna, co je tady? Kde tu dodáváš věci, pane Cookie 2? Hlavně ty věci, které nepotřebuješ, tím pádem tam můžeš dát sušenku. I bacha, někdo jde. Já co je? Já házím do koše. Je zdar. Hej kamo, tohle je taky youtuber. Toto je taky youtuber. Toto je můj friend. Kámo. Já myslím, že to je můj friend. A ty, proč se jmenuješ stejně jako já? Cookie. Já jsem to proti vypsal Cookie 2. No a napsal si to blbě. Že jste teda mentálové oba dva. Hej, kukišek! Počkej, já tam narvu kukiška. Tak. Voda. Tak. Plus lemonek, plus mixer rovná se kafe, tak co to tam je? Já potřebuju asi jiného lemonka. Já potřebuju lemonka. Co to je? Já už jsem o tom dal. Pane, já už jsem dal kofy. Vy jste mě tam zamčelí trošku. Já jsem asi pokadil, kamo, co to je? Kamo, vysvětlíš mi, co to je? Pojistky. Tady jsou nějaké pojistky, sakra. A nejdou nahodit. Já nevím. Ale co to je za hudbu? Jo, tady jsou pojistky. Hoši, udělat pojistky. Dobrý. Takže mám po... Loser zmizel. On se nás zalek, kamo. To je můj friend, a to neřeš. To je můj friend, Čau. Cookie, a to je můj friend. Hej kamo, co děláte? Vy jste takový... Hej, tady je lemonek. Kamo, ty... Tak. Sušenka na zemi. To ji vyhodit. Protože byla na zemi. Tak. Já mám kafe. Já jsem ukuchtil kafe. To je taky můj friend. Vidíš to? Jaký jsem to kuchař? Kamo, vidíš, jaký jsem kuchař? Vidíš to? Ty nejsi kuchař, pane. Já jsem kuchař. Viděl jsi, jak jsem ji obsloužil nádherně. Já Trošku to... přemýšlej, pane, trošku přemýšlej. Ty Víš přemýšlej. proč? Proč? Protože... Nevím, protože jsi kuchař. Kafe. Vidíš to? Já jsem udělal kafe. I s kelímkem. I ten kelímek jsem udělal. Kamo, teďka tady vodičku, kamo, nasolím do toho, tak. Tady. Teďka ty berýsky. Strawberry alfons. To je druhé, tentokrát. Pane, já jsem tam chtěl dát to.
Tak, pojď. Ještě dej tam ještě jahodu. Co děláš, ne? Jahoda už tam je mentále. Tady, vidíš ty tři? To jsou ty tři různé druhy. Vezme tady nějaký cocktail. Já jsem nikoho, oši. Koukejte, tady jsme tři týpci. Dart, to je kamo za typka. Je, to jsou moji bratři. Fakt? To jsou tvoji bráši, kamo. To je můj starší, no tady toto je můj mladší. Kuky, jsi blázen? Ne. Jsou pak tvoje postižený bratři. Počkej, já vypadám stejně. Nevypadáš, absolutně. Vypadáš úplně jinak. Oni nemají vlasy, ale ty máš vlasy. Oni nemají mikinu, ale ty máš mikinu. Dobře, to není vůbec špatný. Tak. Já vítám kukisky. Rybiňáček. Vidíš ty kukisky, kámo? My tady máme nekonečnou zásobu kukisek. Já zase musím vyhazovat, pane, nech toho. Proč? Že nikdo nechce kuky na zemi, ze země. To mě nezajímá. Co? Tak mu dáme prostě kuky ze země, dívej. Tak, chceš? Tak co chce? Jo, on chce lemonka, on chce první lemonka, pak chce oranž a pak chce led. Bum, lemonek, Oranž. oranžík. No a teďka to zamixujeme a teďka to máš. Bum, konečně. Ale dívej, tady dáme vodičku opět, tak, máme vodičku. Dívej, je něco, kámo, ještě jahůdku. Dáme tam i jahůdku. Dobrý den, vy stojíte už tady, asi tady s tím to má stejný znak na tričku. A ne. Dobrý den, Dáte kuky jedna. co byste si, dal? Hele, pane, co byste si dal? Tady máme Čau, kukisku. kámo, co tady děláš? On nechce kukisku ze země. To je můj friend. To je můj cookie, týpeček. Ale tady mu dáme Pozdrav, sodovečku. Tak, a je to. Jinak Fanny už furt natáčíš, nebo ne? Ne, nenatáčím už. Tuhle hru nenatáčím. Cože? Hoši, tady máte Si tady dělám, vám si povedu dělám podat. srandu, natáčím. Hoši, můžete to, já můžu po vás zázet věci. Tak kamo, to se pokadil, ne? On má nějaký nákupní vozíček a v něm má co, nějaký kondomy dětský a něco. Hele, aby to, kamo, tam má dětský šampaňský a cukřík. Ne, umějte, dobrý? Tak. Musíte se jí koukat, co tam jsou za věci, víte? Tady je to napsaný, Fanny, tady je to napsaný, koukejte. A jo? Tady je to napsaný, to bude vždycky napsaný. Oh, Co chci? shit. Kdo to zapl? Já to... Co to je za mentoše? To je něco z těch hororových, nebo to je... Hoši, nebo vůbec, zavři. Nemůžu tím, znejte. Oni jsou otevřeli dveře. Pomoc! Jo, tam máte. Vypadni. Dobrý den, pane. Běž pryč. Vem si kukisku. Běž na tu. Vem si kukisku ze země. Nebo tady koš něco zkuše. Chce citronádu. Lemonek. Nechce, tam je to napsaný, já to vidím. Tady je napsaný red guy, green guy, takže on je červený, ne? On je červený, tím pádem mu udějte červený milkshake.
No dobře, tak tady toto. Tady mu... A chceš to? Ty prase jedno! Je mu, no, zelený, on chce zelený věci. Dejte tam ten lemonek. Lemonek! Já už jsem tam dal lemonka. Já už jsem tam dal lemonka, dvakrát to vylil. Tady, dej mu to. Tak co chceš? Kámo, já bych se taky rád zeptal, ale co chce? Ty samotný lemon? Jo, on chce počkej, takže on chce tohle. Hoši, teďka se koukejte na mě, na mistra. No, to vidím, jaký jsi mistr. Chce! Že jsem tam dal to, co chce. Diváci, koukejte se na mě, tohle chcete. Vidím, jak jsi to pokakal. Diváci, koukejte se na mě, koukejte diváci, jak to úplně zvládá. Tak, Hele, já mu dám prostě lemonka, kámo. Lemonek všechno dokáže zachránit. je. Tu máš lemonka. No, co teď civíš? Je, konečně! Dostal lemonka! Vidíte, jaký jsem frajer, on si vzal lemonka. Tady má kukisku ze země. Tak. To je znova ten nějaký nabušený typek. Tady mu dám kukisku. Nepadej. Dobrý. Tady má kukisku a odlež. Co je? Koukejte, co chce. On chce lemonka. On chce citron a on chce citron a pomeranč. Dívej, tak. Citron a pomeranč. Citronek. Pomerančat. Tak. Dobrý. Tak. To je krása, tady přežíváme, tyjo, takže trošku to tady sestříhám, kámo, takže zatím čus teda. A já myslím, že loučíš se s divákama. Ne, to ne. Lemonka, dívej, dej mu tam lemonka. Já mu dám druhého tady lemonka. Co je na tom vtipného? Já tady jako vařím a ty se tomu jenom směješ, kamo, jaký jsem dobrý kuchař. Hej, vidíš to? Lemonek, zamixujeme lemonka. Jo. Tady. Ty prasy. Vy jste... Joži, podívejte se, co on chce. A pak tu zjistíte, co on chce. Takže on chce jako limetku a jahůdku. Nechce jahůdku, on chce oranž jako... Sakra. Umíte aspoň někdo znát anglicky, protože já to umím. Já ne. No. To jde vidět. Kamo, přestaň mi říkat mým jménem. Jo, hoši, je tady týpeček. Co chce? On Kamu? nic nechce. Co chceš, ty troubo? Já už jsem říkal, že tady chodit nebudeš, vlastně to říkám poprvé, tak to říkám.